Dobré ráno, takže sobota 7.15 a začíná první přehlídkový den na Fashion Weeku. Letošní jarní Fashion Week se nenesl úplně v duchu velké spousty přehlídek a mě tak v sobotu čekala jen jedna, Miro Sabo o 14:00 odpoledne. Já doufám, že jo. Přehlídky probíhaly ve třetím patře obchodního domu Kotva a tady můžete vidět kritickou zkoušku choreografa. Zkouší se na každou přehlídku zvlášť, i když jsou v podstatě vždy stejné. Musí se načasovat hudba a návrhář zhodnotí, jestli se mi líbí, nebo je třeba ještě něco upravit. Kde jsme měli backstage. Tady se vytvářel make-up a vlasy. Tohle je zkouška choreografie na přehlídku Nehra by Blackout, na kterou proběhl street casting a 3/4 holek je stejně nakonec z agentur. Bude potřeba, abyste backstage jako s náma počkal a nikdo se ti nebude chvíli věnovat, protože v tom čase. Na přehlídku se líčil jen nude make-up a ve vlasech jsme měli barevný copánek. Následovala La Forma, na kterou se nás pár šlo podívat. Modely byly super, ale ty boty, no, chudáci holky, co šly třeba první přehlídku.